Druhý den jsem zašel k Paulímu, tak jak jsme se domluvili. Tak co, Tome? Cože si tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Dobře, tak jdem. Zdar lidi, já vás tady vítám pokračování s Modovaný mafiénou a dneska se jdeme podívat takzvaně na banku, jdeme jim zkontrolovat, zda mají naplněný safe. Ale já doufám, že teďka ten Paulí nebude toho moc žvatlat, že začne až venku. Pojď za mnou, pojedeme nad zemkou. Jsme tam za chvilku. Tak jo. Pravdu, ta nadzemka bude rychlej ten. Podívej, Paulí, dělej sprintem, vole, nebo nám to ujede. Možná, že kdyby jsem si ukradl auto, tak to bude rychlejší. Ježišmarja, tyjo, on se táhne, to je hrozný. Kámo. Ježiš, to je doba. Já jdu normálně asi napřed, kámo. Tady na něj nechci čekat. Protože on nic neříká, že jo, jináč bych šel s ním. Ale z nějakýho důvodu je nějaký zamlklej. Bo jestli to tak má být, já nevím. Haló? Paulí? Se mnou nemluvíš, co jsem ti udělal? Dobře, fajn, tak já jdu napřed. Já jdu čekat. No to je dost, tyjo. Jak jde. Teď by byla sranda, kdyby nám kvůli němu ujela ještě jedna, jako ta nadzemka. To by bylo pak opravdu rychlejší si ukrást nějaký auto a dojet tam. Pojedeme českýma drahama. Jedeme českýma drahama do banky. A tady jezdí nějak na čas, ale. To je nějaký podezřelý. Tak co, Paulí, budeš mluvit nebo budeš ticho? Za pár minut jsme tam. A, mele. Tak mel. Tak co, jak si jinak žiješ? No až na těch pár akcí z poslední doby docela nuda. Ještě, že mám teď tu malou. To ti vlastně závidím. Budu si taky asi muset najít ženskou a udělat si dítě. Když si to tak vezmu, vlastně stojí tenhle můj život pěkně za prd. Většinu času nic nedělám, flákám se, chodím na večírky. Už jsem se toho nějak přejet. Radši bych dělal něco pořádného. Problém je, že nic jiného neumím, no. Myslím, že některý lidi by si to rádi vyměnili. Protože si každý představuje jenom to dobrodružství a prachy, co vidějí ve filmech. Tam není nic, třeba o tom nudným domlouvání kšeftu. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. Mně už sakra není 20 a zapomínám. Někdy v tom mám pěkný bordel a vůbec nevím, kdo mi co kde slíbil, nebo komu jsem co půjčil. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu o prach. A to se můžu pěkně vysrat. No, občas si nějaký to zrušo užijeme. O to je to horší. U roku se nic neděje, válím si šunky a najednou bác a nějaký maso. Nemyslíš si, že nemám strach, že se nám někomu něco stane? Jak to teda chci řešit? Trošku se zajistím do budoucna a pak si někde koupím pizzery nebo tak něco. To jsem zvědavý. Jen počkej. Připrav se, tuhle zastávku budeme vystupovat. Jo, už jsme tady, paráda. Já se tady furt celou cestu koukám takhle jak šašek kolem dokola, jestli náhodou tady neuvidím něco zajímavého, ale furt tady je to samý dokola, nikde se nic nezměnilo, nepřišlo mi, že by tady někde byla teď najednou nová textura. Furt to samý tak nějak dokola, jakože Zeman maso uzeniny a tamhle jako, chápeš, krámky takový všelijaký. Přesně to, co tady vídáme.
Ale spíš mě zajímá, co dostaneme za auto od Lukase. To by mohlo být fakt jako něco hodně zajímavého. Kámo, ten Pauli je nějaký ale pomalej. Já jsem mu zase asi jako moc utek. Nemluví on náhodou, třeba. Jakože by si tady teď kecal sám pro sebe. Ne? Ne. Tak asi ne, dobře, fajn. Ale i tak radši půjdu vedle něj. Protože co kdyby náhodou začal zase mluvit. Abych byl když tak u něj. Ale asi mluvit nebude. Huligán jeden. Ty vole. Tak, Paulí. Jako budeš potichu, jo? Ne. Tak tohle je ona. Není ani moc velká, ani moc malá. Pojď se mrknout dovnitř. Jo, aha, tak jdeme dovnitř. To bylo jediné, co mi tady řekneš, jo? Okej. Tak, je tady něco novýho? Co pak je tady novýho? Hele, obrazek. Dobrý den. On tady asi byl. Hej, ta jeho mikina. A to triko. To je dobrý. Kámo, tady je všechno tak nějak asi furt stejný. Nevidím, že by tady bylo něco jinýho. Viktor Kožený. Viktor Kožený. Tak. To je přepážka, paráda. Něco nevadí. Znamenat? U vás jsem skončil. S tím mi nezbývá, než souhlasit, pane. Začneme tady, vele. Jděte k čertu. Jdeme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Jakmile to tu spacifikujeme, musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s bouchačkou na čele. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč. Jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochranky. S těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet v šachu vršek. Pod zemí je velký trezor, ten musíš odemknout. Pak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. OK, dobrý den, madam. Dobrý den. Chtěla bych si u vás zavést účet. Radši už zmizíme. Catherine Wood. Dobře. Jak vysoký bude váš první vklad? Asi $300. V pořádku. Můžete prosím... Naschledanou. Naschledanou, pane. Tak jo, my jdeme teda ven. Já jsem čekal, jestli Paulí nebude mluvit a on nemluví, takže bude mluvit až tady zase. Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fáro, Tome. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lukas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak v klidu odjet a i když stihneme včas mizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jich zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo Club. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda seženu? Je to docela daleko. Nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš chrámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych pro to mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klaxon u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj. Jo jo, paráda, takže si musíme sehnat zbraně. To je přesně to, co potřebuju. Jo, nejdřív si seženu zbraně, klasika.
A pak půjdu řešit to auto od toho Lukase, protože to mě opravdu zajímá, co dostanu za auto. Ale nejdřív se musím jít podívat k tomu žlutýmu Pítovi. Je hele, to vypadá jako nějaká, no jo, je tož ovečka, je to ovečka, dej sem, to je moje. Já ji nemůžu, fajn, tak si ji nech. Co tady máme dál takového zajímavého, tohle nechci, to mě nezajímá. Kudy se jde k tomu Pítovi, tudy, ano. Chci nějaký auto pořádný, rychlý. Tady jezdí samý plečky. A Žota nechci, nechci Žota. A Žot je dobrý náhodou. Tady jezdí samý dobrý auta. Ale to, co já chci, tak tady zrovna není. Pěkný auto, pane. Že bych si ukradl tohle. Co to děláš s mým autem? Ticho buď, to nebyl já. To byl ten vedle mě. Jo. To je přesně to, co jsem potřeboval, nějaký přibližovadlo, aby jsme se k tomu Pítovi dostali rychlejc. Tak. Uhni, teď jedu já. Takže hele, jsme tohle Píta, já to tady odložím na chvíli to auto. Pijes tu starou. A teď otázka pravdy, jak to vypadá vevnitř? Bude tam něco jinýho? Co chcete? Posílá mě Pauli. Jo, tak to je v pohodě. Pojď dál. Nás posílá Pauli. Tak a teď to otevři... Je to tu nějaké trošičku jiné? Nebo možná lépe nasvětlený? Tady kde je? Nikde nic extra. Dobře, fajn, tak teda, když tady nic není, tak mluv Píte. Tak co pak, synku? Co tě ke mně přivádí? Posílá mě Pauli, potřebujem nějaký zbraně. Jo, Pauli, toho znám. Teda aspoň myslím, že ho znám. Takovej malej cholera, co? No, dalo by se to tak říct. Furt ještě dělá pro Salieriho? Jo. Tak ať toho starého všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ty zbraně. Jasně. No tak co by Pauli potřeboval? A co by Pauli potřeboval, to je asi jasný. Glocka nepotřebujem. Ježíšmarja. Já vím, že jsem chtěl Kalašníkov, Beretu a Magnum asi si vemu. To by mohlo být v pohodě, že ano. No i když radši ještě i toho Glocka si vemu. Ten se nestratí. No tak to by snad bylo všechno. Výborně. Nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulího. Určitě. Díky. Jo, jasně, že budu pozdravovat Paulího, to víš, jo. Ale teď konc musím za tím Lukasem, je, bylo by taky dobrý si schovat ty zbraně, abych je neměl v ruce, aby mě náhodou hnedka tady nevyčapal policajt nějakej. To by bylo hodně nemilý. Jakože, ale opravdu. Tak. Teď za tím Lukasem, rychle. Já doufám, že teď nebudu potřebovat rychlý auto, protože jestli jo, tak by mě to pěkně naštvalo. Tak tohle bylo těsný, málem jsem to do nich poslal. To bylo fakt jako vofous. O vlásek jsem tomu doslova uniknul. Vypadalo pěkně to auto. Tak jako nově. A další policajti, to je v pohodě. Ty už si mě nevšimnou. Teď už tady můžu jet a prohulit to. Dobrý. Uhni, bábo. Ale hovno, kecáš. Ne. Nech mě bejt, pán policajt. Normálně mě nech bejt, vůbec si mě nevšímej. Ale řeš to, co se děje. Děkuji. Nebo tě ještě rozkropím na salát. Tak, děkuji. Já jdu za tím Lukasem, tak. No počkej, dáreček. Ahoj, Lukasi. Potřeboval bych docela rychle nějakou výkonnou káru. Sláva, jdeš jako na zavolanou. Taky bych něco rychle potřeboval. A auto, který tu pro tebe mám, za to rozhodně stojí. A co bys potřeboval ty?
Slíbil jsem jednomu chlapíkovi, že mu něco zanesu a nějak se dneska nemůžu utrhnout. Nemohl bys mu to hodit? Věda, poslíčka jsem ještě nedělal. Klidně. Dej pozor, aby se tomu chlapkovi něco nestalo, až mu to dáš. On to taky někomu ponese a kdyby se mu něco stalo, jsem v průseru. A je hodně pravděpodobný, že by se něco stalo? Však to znáš, to nikdy nevíš. Kde ten chlápek je? Stojí na plácku pod zvedacím mostem do downtownu, jmenuje se Dick. Jenom mu to dáš, přesvědčíš se, že tě nikdo nesledoval a je to. Tady to je. Jo, takže musím za tím blbečkem hodit mu to tam. Hele, policajt už po mně nejde. Tak to je paráda, to je úplně v pohodě. Tak to můžu profičet rovnou za tím týpkem. Počkej, hele, já ti ukážu, jak na to, jo. Sleduj. Takže haleluja. Hej, tak jako, ale proč blikáš doprava, když neodbočuješ, ty nímande? Pes, tady ze mě děláš prdel. No, já to vezmu trošku jinou trasou než předtím, protože tady, když to vezmu doprava kolem té vody, tak se bojím, že vlítnu do té řeky a to je pěkně na hovno. Tak já to vezmu pro jistotu tady tudy. Ty, ať si klidně nadávaj, ty mě vůbec nezajímají. Ticho buď. Uhni. Uhni, bábo. Pozor! Pane bože, pozor! Uhněte! Jo, prosím tebe. Je, police. Je. Je. Pardon, to jsem fakt jako nechtěl. Omlouvám se. Příště to bude jako lepší. Tak já už jsem tady u toho Dicka, já si vytáhnu... Jo, já jsem chtěl to AKčko, že jo, ano. Jsi Dick? Big Dick, jmenuji se Big Dick. Aha, jasně. Nesu ti balíček od Lukase, Dicku. Super, nikdo tě nesledoval? Myslím, že ne. Jo, a kdo jsou teda potom tamhle ti chlapi? Do prdele. Tak se ukáž, frajer. Napodobně Big Dicku. Tak jo, tak se ukáž. A já tady mám akačko, takže tohle bude kropendo. Vy skurvený kretej! Dickovýho balíku se vám zachtělo, a? Dickovýho balíku. Nejseš zas tak měkej, jak vypadáš. Ty taky ne. Jak jsi to myslel? Nijak, to je dobrý, měj se fajn. No, dobrá, pozdravuj Lukase. Budu pozdravovat Lukase, pohoda. Tak jedeme zpátky. A dneska doufám. Co tady řveš, vole? Ticho buď. Kamo ten... Kamo to auto vůbec nejde třeba. Co jsem si to vybral? Já si budu muset ukrást něco jiného normálně. Joj. Oho, dobrý flip, kámo, nebo jak se tomu říká, prostě dobrá akrobacie. Kámo. To bylo jináč vychytaný. Jehle, policajt. Chci musím dávat pozor, aby mě neviděl. Tak, tady schody vyskočit, vyjumpnout nahoru. Tak, paráda. Kdybychom tady tak potkali nějakýho pasáta, nebo tak něco, abychom si ukradli nějaké lepší auto. Tohle to je jako velmi pomalý, mi přijde, jehle, tamhle jsou policajti, tak to není úplně ideální. Fajn, fajn, dobře, tak tam tím směrem teda nepojedu. Ale já si to auto potřebuji ukrást ještě než půjdu k Lukasovi. Tak počkej. Co tady jede? Renault a Fiestu už máme. Hele, Golf, nebo co to je? To si můžeme půjčit. Půjč mi to. Chci by bylo ideální si schovat zbraň. A jedem. Tohle by mohlo jet trochu. To je něco většího, parádního. No, moc to nejede, ale aspoň trochu to jede. Možná ten Uber jel stejný. Co to je sakra za auto? To vůbec nejede. Teda Lukasi, dneska to bylo trochu drsnější. Co se stalo? Hned jak jsem k němu dorazil, přepadli nás nějaký chlapci. Dick je v pořádku, doručil ten balíček.
Jo, řekl bych, že jo. Podali jsme si je a on to pak odnes. Díky bohu, ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. Mám tady za to pro tebe opravdovou lahůdku. Americký auto od německých konstruktérů. To nejlepší, co dnes můžeš mít. Tak to za to riziko opravdu stálo. Kde ho seženu? Včera jsem slyšel jednoho zákazníka, jak si domlouval, že dnes touhle dobou pojede od Oakwood Junior High School někam na Central Island na schůzku. Pak ho zkus sledovat a až zaparkuje, to auto si prostě vem. Zámky jsou jeho jediný slabý místo. Alespoň ty je určitě zvládneš. Díky, Lukasi. Rád si vyzkouším trochu luxusu. Jo, jedem si pro něj. Teď ale bych byl opravdu rád, kdyby se mi povedlo ho pronásledovat a kdyby to vydrželo dojet, chápeš? Kdyby se mi prostě podařilo s ním dojet až do... Nechte mě, co to děláte? Až do konce jeho cesty. To je nějaký teraplán. Nedělejte to. To by mohlo trochu jet, ne? Jo, to už trochu jede. Tak, já jedu teda za tím týpkem rychle, jo. Teď si nejsem jistý, kde to bylo. Mám takový pocit, že to bylo v Oakwoodu. Já se takhle podívám, jo, v Oakwoodu to bylo. Tak tam rychle zajedu. Okay, kudy to mám rychlejší? Já jsem jel debil úplně blbou cestou, kámo. To otočím, jedu zpátky, tohle je cesta na veliš prdel. To kudy jedu? Držubu. Pápa. To je tak stůj, pan policajt, já nevím, co ti jebe. Ty krávo, kámo, já jsem tu lampu vůbec neviděl, víš co? Šílenče! No, hele, počkej. Je, to už zase držkuje, ty vole. Může být chvíli ticho. To není chvíle, aby si mě prostě nevšímal pěšák, jo. Prostě tady ten chodící sekuriták mi nedá spát. Taky jeden jediný, který si mě všimne. Tak, hele, co tam bude za auto, ukáž. Zastavte ho. Počkej, ono už to projelo, tak to jsem si ani nevšiml, kámo, tak to je něco vyměněného. Sakra. Já nevidím texturu, kámo, co to je za auto? Kámo, to je bávo, nebo co to je? Lexus. Ale tak to je taky dobrý. To je hodně dobrý, tyjo, mít Lexuse. Já přemýšlím, že mu ho šlohnu rovnou a jedu rovnou za Paulín. To by asi šlo, ne? Hele, já ho vybrzdím a šlohnu mu to auto rovnou. Sleduj. Koukej, hele. Já doufám, že to je ono. Jo, to je ono, to je přímo to auto. Yes, paráda. Kámo, mám Lexuse, nestřílej. Nech mě bejt. Jo, oni si mě všimli. Ale to nevadí, s tímhle musím ujet. Kámo, tak to je jiná kára tohle. A životy v prdeli, kámo. Pozor! Pozor! Ještě, že tady ty životy úplně tolik nepotřebuju v té misi. Doufám. Ne, nepotřebuju vlastně, to je v pohodě. To není jak mi se výlet do přírody nebo tak něco. To jsou kokoti. Jak to tam poslali? To jsou dementi. Stejně jim ujedu. Normálně sleduj, kámo. Nehýbejte se. Já se nehejbu, já sedím, vole. Jenom jediný, co dělám, tak jako by, že hejbu volantem a mačkám pedály. Přijde ti snad, že bych se hejbal nějak extra hodně. Tak sice to auto mám rozsekaný na sračku, ale zase na druhou stranu, hele, upadly mi SPZky, takže policajti teďka po mně nepůjdou, budou s tím mít větší problém.
Tak hele, jenom skončilo to a už, cože? Oh. Že by na to měli až takovej vliv ty SPZky. Okej, dobře, už jsem ticho. Absolutně nevím, co se stalo, ale dobrý. Když tak máme cheaty. Ale teď už to auto jaksi moc nejede, já bych to potřeboval někde opravit, škoda, že to není jak v Mafii 2, že si zajedeš do opravovny a opravíš si to, oj kámo, to je v prdeli. Protože máme cheaty, kterým se říká střih a opakování mi se dáme. Ale stejně se mi povedlo to auto namrdat trochu, ale to nevadí. Tak, teď by měl vylíst ten Pauli, okay. Ježíš. No tak, Paulí, poléz. Šup. To je doba. Kámo, co tam děláš sakra takovou dobu? Jo, aha, on vyšel jinudy, on vyšel tudy. A čumím celou dobu špatně. Nevadí, už je tady, tak jedem do banky. Tak budeš mluvit, tak nebo co? Všechno v pořádku? Máš všechno, co budeš potřebovat? Jo. Hele, není tenhle žlutej pít nějaký malinkou ujetej? Jasně, je to starý cvok, ale zboží má dobrý. A proč se vůbec říká žlutej? Koukal ses na jeho zuby. Jsou nejžlutější zuby ve městě, taky nejsmradlavější. Informace, která fakt stála za to vědět, kámo. Jack. Teda tady nepojedu úplně, že Tokyo Drift, kámo, úplně, že žádný Ride to Hell tady nebude dneska. Pojedu pěkně pomalu, opatrně. Nebo jako ne vyloženě úplně pomalu, ale chápeš, že prostě pojedu pomalejc. Nebudu to tady krosit úplně, to nemá význam. A díky tomu se akorát zbytečně rozsekám. A odposledně vím, že není dobrý to před tou bankou jakobyže parkovat napřímo, protože pak mi tam to auto překáží a já se tam s tím musím zbytečně rozčilovat. Že si ho musím dát trošku dál. Trošku dál, ale přímo před vchod. Jasně, pán policajt. Víte, že mě chytíte. Nemůžeme tam plítnout s kolonou chlupatejch u prdele. Ale můžem, vole, to se ti jenom zdá. Takže to auto musím zaparkovat teda takhle. A jsme tady, zastav to, ne? Já si tam jenom hodím správnou rychlost. A jdeme dovnitř. Jo, tak a teď otázka pravdy. Povede se nám to nebo ne? Jo, tam Paršanti! U toho... Tohle je přepadení! Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řekl na zem! A všichni! Tome, postarej se o stráže! Jo, postarám se o stráže, doufám. Tak, jeden dole. Tady někde byl ten... Jo, tady je. Tak, tady si vezmu klíč a jdu dolů na ten safe, kámo. Dobře, nejdu. Kurva, kolik jich tady ještě je do hajzlu? Tak. To poslední, snad, doufám. Jo, to AKčko má jednu výhodu a zároveň i nevýhodu. A dej si klíče od trezoru a rychle! Kde je máte? Pane, kurva, jak se tam mám dostat? Ale tady od trezoru má jenom pan ředitel. Cože? Jo, prdele, já nemám klíče od mříží. Nahoře v patře ve své kanceláři. Tady je. Super. Takže klíče od mříží mám. Můžu jít teda k tomu sejfu. To je paráda, to je vončo, tak se mi to líbí. Jo, tady není nikde nic jinýho, jo. Tak třeba ten sejf bude trošku jiný. Třeba v tom sejfu budou malinko jiný věcičky. Hotovo, vyklepáno. Tak, a jdeme tam.
Wow! Ani se není a nezvy! Nikdo se tady ani nehne! Kámo, on tam nechal ještě 2 litry. Já bych je vzal taky, ty obejít tam, tak jsem to tam polútil úplně neskutečně. To je taková škoda, on tam nechal celý balík 2 litrů. Ale to se mi líbilo, jak byly ty peníze přeměněný. To bylo jako fakt dokonalý. Tak jo. Jsem tady, Paulí, můžeme jít. To je dost, dělej, mizíme! Kámo, mně se to auto se... Ne, dobrý, pohoda. Paulí, dělej, sedej, ty debile. Dělej, sedej, Paulí. Bože, ty jsi kokot. Tak, a zase naše strategie. Tudy. Tudy a hulit to furt rovně. A budu doufat, že se mi to povede, ale mělo by úplně na pohodu, no jasně. Pohoda, pohoda. Je to doma, kurcí, teda možná. Já se potřebuji jenom dostat odsaď dolů a pak to bude dobrý. Ještě vlastně nemůžu křičet hop, dokud jsme nepřeskočili, pokud nejsme v tom Palermo klubu, nebo kde to máme bejt. Tak nemá význam křičet, protože ještě furt tady můžou někde jet benga, který nás můžou vidět, jo, přesně, to je ono. Pozor! Kámo, to je totální průser. Tohle je totální průser, já ho musím normálně sejmout, toho hajzla. Dobrý, sejmul jsem ho, trošku manévr tady, ale policajta jsem se zbavil. Okej, jsme na místě, dokázali jsme to! Jo, ale byli tam policajti a měl jsem strach. Je to tady, je to doma. Pecka! Easy money. To je bomba. Takovej balík peněz, kámo. To je total. Zupa. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Jo, už to tak vypadá. Co teď? Převlíkneme se do jiných hadrů, ať nás neseberou na ulici, přendáme prachy do kufru a půjdeme domů. Dobře, a co pak? S nikým se o tom nebav. Vyspi se, zítra se u mě stav a vymyslíme, co uděláme s penězma. Já si to všechno zatím vezmu k sobě. No, aby ti to třeba nenašla Sára. Ale doufám, že mi s tím nepláchneš. Samozřejmě, že pláchnu. Ale radši to ani neskoušej. Víš, že bych si tě našel a narval ti celý ten velký okovaný kufr do prda. Už se na to těším. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, takže zatím zdarec.